Český rozhlas Dvojka. Na dvojce v nočním proudu, teď bude půlnoc, nebo za chvíli. Český rozhlas Dvojka. Zprávy. Vláda v demisi dál připravuje povinné očkování proti koronaviru pro určené profese a lidi starší 60 let. Spojené státy oznámily diplomatický bojkot zimních olympijských her v Číně kvůli porušování lidských práv. České házenkářky si po výhře nad Slovenskem zahrají osmifinále mistrovství světa. A přes den bude oblačno až zataženo, místy přechodně polojasno. Teploty kolem nuly. Je úterý 7. prosince, začínají hlavní zprávy s Martinem Křížkem. Radiožurnál Zprávy. Víme, co se děje. Protiepidemická opatření v Česku se zatím zpřísňovat nebudou. Po včerejším jednání vlády v demisi to oznámil ministr zdravotnictví Adam Vojtěch za hnutí ANO. Rezort chce podle něj vyčkat, jestli začne počet nových případů výrazněji klesat. Epidemická situace v Česku podle Vojtěcha stagnuje. Pokles v nemocnicích čeká až kolem Vánoc. Ministr požádal firmy, aby se kvůli šíření nové koronavirové varianty Omikron vzdali vánočních večírků. Vojtěch taky řekl, že vláda podpořila vyhlášku o povinném očkování proti koronaviru. Tak, jak jsme plánovali, to znamená jednak profesní skupiny a skupina lidí od 60 let výše. Vyhláška by do konce týdne měla vyjít ve sbírce zákonů. Lidé, kterých se povinnost bude týkat, se budou muset nechat naočkovat do konce února. Nastupující vláda už ale dřív oznámila, že vyhlášku bude chtít zrušit. Jana Karasová, Radiožurnál. Školy nebudou mít letos delší vánoční prázdniny. Jedním z důvodů je podle ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha za ANO to, že by zdravotníci opět vypadli z pracovního procesu, protože by museli zůstat doma s dětmi. Delší volno před Vánocemi školám nedá ani možný budoucí ministr školství Petr Gazdík z hnutí STAN. Nestihl by ho totiž schválit. Zkrácení výuky před svátky navrhovali školské odbory a včera také třeba liberecký hejtman Martin Půta z hnutí Starostové pro Liberecký kraj. Podle něj školy nemají dost pedagogů a hodně dětí je v karanténě. Hejtmani teď podle něj budou prověřovat, jestli nemají možnost prázdniny prodloužit. Za odmítnutí povinného očkování v Rakousku by mohla hrozit opakovaná pokuta v přepočtu 15 000 korun. Vyplývá to z neoficiálního návrhu ministerstva zdravotnictví, který mají k dispozici rakouská média. Deník Kurýr píše, že výjimku by měly dostat děti do 14 let, těhotné ženy a lidé, kteří nejde překonali nákazu koronavirem. Podle předběžného návrhu nemuseli ani lidé, kterým brání zdravotní překážky. Výjimku by udělovali například praktičtí lékaři. Podle deníku Kurýr to ale vytváří snadnou cestu, jak se povinnosti vyhnout. Odpůrci očkování jsou totiž i mezi zdravotníky. Očkování má být v Rakousku povinné od 1. února. Po 15 dnech dostanou neočkovaní písemnou výzvu. Slovensko možná prodlouží stávající lockdown až do 16. prosince. Poměrně se pak některých věcí. Navrhne to tam ministr zdravotnictví.